Dobrý večer. Kdo vymyslel řečení poslední nejlepší nakonec, evidentně neznal nás dva. Já nevím, že si všimli, jak všichni architekti mají takovou tu tendenci natáhnout tu prezentaci tím, že mluví o něčem ještě předtím, než to pustí, takže to ještě nepouštějte. Chtěl jsem jenom říct, že to, co budeme ukazovat, je projekt, na kterém pracovalo víc lidí, nejenom my dva, aby nedošlo k nějakému. Já jsem tady pár lidí totiž viděl v tom publiku, takže... Takže až tak to puste. Takhle nějak to všechno začalo, kdy koncem 90. let tady Lukáš vymyslel nápad vydávat internetový studentský časopis s názvem Antiještět. Originálním způsobem se pokusil vyhnout copyrightové ikoně Liberce Ještědu. Což je takový jeho styl, který potom bude často používat, ale jako já to absolutně respektuju, tohle byla skvělá věc. A potom nás začalo být víc a dali jsme dohromady takovou skupinu, tohle jsme si uvědomili, že se možná bude víc hodit Marcel Steinbachový, takže už to moc pak nepoužíváme, tady to logo. Ale je to taková skupina pěti lidí, která v kruhu něco vyrábí. Tohle je v Berlinzóně. Tady nás pět se pokusilo vytvořit nápis Archit. Já teda s tím foťákem jsem ten druhý a s tím jsem měl trochu problém, ale celý to sabotoval Lukáš, protože prostě neudělal to ch. A jinak to ičko, tečko, jako CDL Ondřej, perfektní, ale bohužel prostě je to možná trošku nečitelný. Jo. Pak jsme teda hledali logo, jako my s tím copyrightem máme dodnes trošku problém, ale máme prostě tady absolutně originální sloganů, jo, jako třeba musíme si pomáhat, nebo v jednotě síla, Just Archit, prostě, myslím, nejlepší z nich, tak ho tady ukazujeme jako jediný a předávám mikrofon. Jo. Tak rychlosti jenom jsme neviděli, jak jo, Adam neřekl, že to je server o architektuře vlastně, že to je Archit, jako to jsou weblogy vlastně. Tak jsme mysleli, jako, že to bude vertikálně, jako trané, že jsme mysleli, že to bude horizontálně, pak jsme přemýšleli, jak to udělat, jako jak ty proužky, ve kterých každý bude mít ten svůj prostor udělat. A jsme přišli na to, že by to mohlo být vertikálně teda. A jo, tady tohle je taková ta první jako skica. To znamená, že tady jsou sice čtyři na té skice, ale jako pět je takových pruhů, ve kterých každý má ten svůj prostor a další jsou jako menší. To znamená, že ty nepřispívaly poslední dobou. Nahoře takový editoriál, to je takový jakože téma speciální vždycky. No a tady ty šipky ukazují. Ten fialový, ten přispíval poslední. Tak ten je nový, ten je vlevo nahoře, no vlevo. A potom ty starší jako jdou takhle dozadu a ty prostě ty posledních těch 10, ty mají smlouvu, prostě ty nejsou vidět, musí něco přidat. A vtipný je, že ta fialová je Robert a ten prostě nepřispíval teďka celou dobu a tady byl první. No tohle je moje, jenom jsem chtěl říct, že díky tomuhle zařízení, který se jmenuje ICQ, tak já jsem za poslední dva roky napsal víc než Václav, Klaus a Havel dohromady prostě. Nevím, jakou zkušenost máte vy, a když jsme ten projekt zakládali, tak jsme prostě se chtěli, že zrušíme ICQ, že prostě si všechno budeme psát na Archit. No a výsledek samozřejmě je, že máme ICQ a Archit k tomu, že jo, prostě, takže toho produkujeme ještě mnohem víc a píšeme s čím dál tím větší blbosti, prostě. Jinak Cyril Fíha mi říkal takovou věc a já s tím úplně souhlasím, že jestli vám někdo bude říkat, že jsme nějaká audiovizuální kultura, to prostě není pravda, my jsme prostě kultura písma a prostě všichni furt něco píšeme akorát, takže my to píšeme tady, je to vidět. Tohle je konkrétně vybraný náhodně jeden ten rozkliknutý proužek, můj. Takhle by to do budoucna mělo vypadat, prostě to ten příspěvek, lebo je ta historie těch příspěvků a tam jsou ty ostatní, co se na to podílejí. Asi předá, jo, to další asi mám říct já. Tohle je fotogalerie, to je něco, co připravujeme. A když by se to podařilo, tak možná, že ta stránka začne být konečně užitečná, protože my si prostě myslíme, že všichni jsme nafotili neuvěřitelné množství fotek a samozřejmě dávám prostor aby ty svoje fotografie přidal a komukoliv dalšímu, takže doufáme, že tam naroste ta banka. Tady to je ten editoriál, jako speciální číslo věnovaný něčemu a já právě bych se přibulnul z hrozný fanoušek Svatopluka Sládečka ode dneška, takže jako určitě si to, jak to zprovozíme, tak hnedka jako úplně. To vidím, jasně. No a to znamená, jako, že nahoře je ten velký banner a tam bude Svatopluk Sádeček a dole to bude celý jako rozjetý všechny možnosti, co k tomu jako si dá říct. A tady to jsou takové statistiky, ty jsou hodně důležitý. Kuwait, 14 kliknutí, to je skvělý, jako
Myslím, že my máme návštěvnost asi 1% z archivebu, což je hezký start. A Adam říkal, že jsme na 3%, takže myslím, že za 20 let budeme třeba na 10. A tady tohleto je taková mapa, že nás je jako 15 teďka. A prostě teďka taková ta, že jo, ta unie tam. A tady máme nějak, jako kde ty lidi jsou vlastně, takže ještě pořád tak jako hledáme jako nějaký agenty v těch místech, protože jako čím různější, tím lepší. Tohle je sestava webu jednotlivých lidí, kteří se na tom podílejí. Já vždycky se na tom snažím vysvětlit to, že my nejsme žádná unifikovaná skupina s nějakým stejným názorem, ale jsme prostě různí lidi, kteří si myslí úplně něco jiného. A tím pádem vůbec nepotřebujeme, aby do toho přispíval nikdo jiný, že mi se stačí, že se pohádáme úplně sami bez problémů. Jako. A sotva jsme to založili, tak já prostě doteď nevím proč a docela rád bych si to odhlek nechal vysvětlit, prostě postupně začali odcházet, jako nejdřív první, druhá, třetí, jako Milena přežívá, tohle je výrazný apel na to, aby projekt neopouštěla, je tady doufám dneska, takže doufám, že pod nátlakem vydrží teda. Jo, tady to je ještě takový prostor jako pro momentálně takový, jakože vždycky aktuální nějaký upozornění, že třeba je Peťa Kuča najít, nebo že Zidane třeba jako hraje fotbal a že má plešatou hlavu jako ten, říkám, Kolhás tamhle vlevo a tady to je, nevím, teď Herzog, jo, Adam. A samozřejmě bojujeme, že chceme nějakou reklamu, aby taky, že se to trochu financovalo. A proč jsme si říkali, že pro boha jenom žádnou reklamu na něco, co souvisí s architekturou, třeba Bramach tašky nebo něco takového prostě. A že fakt jako chceme najít nějaký produkt, na který se všichni jako bezvadně zhodneme, takže tady jako si vidíte jako pět kamarádů, pět troušků, prostě jo, je to prostě konceptuálně propojený. A ještě tady jsem chtěl říct, že momentálně je nás 15, ale náš cíl a ta grafika je na to nachystaná je, že vyexpandujeme na 70. Tamhle vidíte všechny ty aktivity, co probíhají na tom českém webu, to je Archit Žroutík, který prostě spolíká všechny ty aktivity do sebe a každý prostě se bude moci jako podívat na tomhle webu, i když nechce, jo. A tohle, jak říká operátor Orange, Future is Bright, prostě 70 United Members, 15 Stripes, 15 pruhů a svoboda slova, prostě, tak to je asi nejlepší definice Architu a tímhle vám děkuji. A... No a ještě to, že ten Archit je výborný na to pracoviště, že jako to ICQčko, Archit dohromady, to už neudělá tam vůbec nic, jako... Díky.